jsem. Co se mi stalo v mládí? Že jsem se ráno probudil. A nevěděl jsem, jak jsem se tam večer dostal. Vy se bojíte, že se po vás budu nerostně sávat. Nebudu tam. Moje kvality jsou jenom řeče a tím to končí. Jde do mě. Nedělejte si marné naděje. Přišel jsem se s vámi rozloučit. Já někam odcházím? Vy ne. Já? Mladý muži tady to ještě nevědí, ale já odcházím taky. Chtěl jsem vám za všechno poděkovat. Mně? Prosím vás zas. Já jsem vám nic vedal. Ale něco vám prozradím, co ještě nevíte. A to je? Že vy a slečna ortopedie se máte rádi. Ona vám to ještě nedává zatím tak moc najevo. Protože to je taková hrdá mladá dáma, co se nechává ráda dlouho odpívat. A to vás vezmi zmejlit. Ne, abyste od ní utíkal jiný ženský. Ona vás pak obdavuje. A poskytne vám velký rozkoš. Já si nebudu už jako věrný. Takovou věrnost já uznávám. Tak, zároveň shledanou. To zabíjel, mladý muži. Pane doktore, co my si tady bez vás počneme? Co tady bez vás nevyšlíme? To mám říkat já, zvláště na vojně. Mě budete si narazit, to bude utrpění. On zase nemá náhledy. To je vrkní sestru. Pozor, pozor, nemačka se nadá, která je v jiném stavu. Vy jste v jiném stavu, tak to pozor, posadí to, pane. A jak dlouho? No, asi hodinu a půl.